Tak my jsme teda byli velmi potěšení. A velmi překvapení. Ale zároveň jsme se dost báli. Protože, no je to peklo, na který se těšíme. Jsme zvědaví. Jsme zvědaví, co z nás vypadne a snad to bude hezká show. Moc ne, abych se pravdu přiznala. Tak taky nemám moc představu teda, ale tak předpokládám na nějaký... Věci, které děláme? Věci, které děláme, ano. Tak já znám pana Krause od malička a myslím si, že o něm v rámci toho teda vím hodně, tak vlastně asi ani nevím za mě, Mati. Jo, jako kdybych já byl pan Kraus, na co bych se ptal sebe? Ne, kdyby ty jsi byl, kdyby ty jsi se mohl ptát pana Krause, tak. Že bych se měl ptát sebe nebo jeho? Jeho. Aha. No, já bych se zeptal... Já nevím, no, taky. Na co bych se tak mohl zeptat, no, jak se má asi. Zatím ne, ale já si myslím, že ta se dostaví těsně, než budeme mít nástup. Já se na to teda těším, ale zároveň jsem velmi nervózní, takže tak. Potřebuji pohodový večer a děkuji. My taky děkujeme.